říká králu. Lalala. Kdo to bydlí? To je královna. Kdo to je? Kdo se to sem dostal? Co potřebuješ? Hasníku. Já se jmenuji Lucka a chtěla bych tady na pár dní zůstat, protože nemám kde bydlet. Dobře, Lucku, ale pod jednou podmínkou. Když mi tady budeš, Ano, jsem počítala. tak pojď za mnou, ukážu ti tvůj byt. Tady je tvůj pokoj. Měj si tu jako doma. Zítra ráno ti dám první úkol. Dobře. Tak, ještě další den. Lucko. Přišla jsi s půlkou, že ano? Tvůj první úkol bude vytěžit dřevo. Si toho stav a neosekej. Až to budeš mít, tak se Tak, už to máš? Ano. Tak mi to hoď. Dobrá, děkuji. Co dál? Teď ti dám předposlední úkol. Tady máš a ti nachytá nějaký ryby. Jsi 2 modrý a 1 červenou rybu. Ty jo, kde je takovou dobu? No tak bude to trvá peníze. Tady je. Už jsem tady, akorát, že červené tam vůbec nebyly, tak jsem vám vzala 6 těch modrých. Tak děkuji, nevadí. A děkuji. Jako tvůj poslední úkol bude natěžit kameny, neboli cobblestone, ale chci stack. Ve své truhle máš nějaký krumpáč, tak si ho vem a jdi těžit. Dobře, tu na. Tak. Tak je rychle. Máš to pro mě? Ano. Dobře. Děkuju. To bude vlastně všechno. Teď tady můžeš na pár dní zůstat. To bylo omylem. Promiň. Jdi zatím domů a další den se uvidí, co dál. Tak já jdu spát. To je moje příležitost. Co to slyším? Co to je?
To si děláš legraci? Co by to legraci? To je. Pojď. Jedeme. Pojď, pane Babiš, jedeme. On je mrtvý. Tak nic. Takže pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr a hlavně zraďte koment. Takže čau.